Takže lidi, teď vám ukážu, jak mi nejde PlayStation. Víte proč? Vám se to taky někdy stalo a prostě mě se to stalo dřív. Takže lidi, já vám to nebudu obtěžovat a jdeme na to, jak mi to nejde. Nejde mi všechno, nic mi prostě nejde lidi, já už prostě nevím, co mi jde, ale nejde mi nic. Lidi, dejte like, odběr a změneček a já vám to tady zatím ukážu. Když se vám to nikdy stane, tady to, jo. Tak vždycky klikněte na máte něco napsáno, vůbec něco, já totiž neumím číst, my tady ještě takovýhle písmenka nemáme ve škole, ale lidi, pokud mi napište do komentářů, jestli jste to vydělali a můžete mi to napsat do komentářů, protože ukažte mi to prostě do komentářů, mi napište, jak se to dělá, protože já vůbec nevím. Ale já už musím jít ven, takže dejte like, kupujte můj merch.